To určitě mělo úspěch a dalo by se to vnímat určitě jako pozitivní první krok, že ten zákon o pedagogických pracovnicích platí od 1.1.2005, takže už je to dlouhá doba, kdy v paragrafu 29 je popsán kariérní systém a myslím si, že je popsán dostatečně, že se na to dá navázat nebo nějakým způsobem vylepšit provádějící předpisy a že všechno to, co by v té podpoře toho profesního rozvoje, že by se do toho vešlo. Jsme si samozřejmě vědomi, že je to letošní přidání, které se promítne do dalšího roku, když to zjednodušíme, když jsem dobře počítal, tak 500 korun. Vy jste říkal, že jste někdo 100 korun zaplat vámu za to, určitě zaplat vámu za 500 korun, ale 500 korun pro každého pedagoga je 1 200 000 000, víc odvody, což už potom pro správce státního rozpočtu asi není až tak úplně jakoby argument, že by jenom měli prostě učitelé profesně růst, aby si na to dali peníze, ale tady můžeme říct, že jsme připraveni v tom pomoci při těch jednáních, aby ten tak na branku, co se týká toho provázání se systémem odměňování, aby ministerstvo školství, potažmo paní ministrině, byla úspěšná. A já teď nevím, kolik přetahuji, ale ještě na závěr, ještě mám jednu, nedodržíme. Ještě bych si vypůjčil pan náměstek, myslím, že toho byl svědkem, kdy nás seznamovali na naší akci s jakýmisi vizemi a vlastně s první verzi zvlášky, co se týká společného vzdělávání, tak nevím, jestli to budu parafrázovat úplně přesně. Paní kolegyně se tam přetahovali, která učí 27 let, 29 let, 35 let a myslím, že možná ta, která učila nejdéle, říkala, víte, pane náměstku, mně to připadá, že ministerstvo školství nastoupilo na autobusu, jezdí po kruhovým objezdu a teďka někdo zavelí a zahýbáme. Zahneme a jedeme a najednou zjistí, že jsou v poli. Tak se zavelí, jedeme zpátky. Já věřím tomu, že v podpoře profesního rozvoje to nenastane. Děkuji. Profesního růstu je, jaké kroky plánujeme a jak přibližně to bude vypadat. V úvodu bych ale řekl takový krátký exkurs do toho, že když jsme přišli v létě na ministerstvo školství, tak jsme se setkali s různými úkoly v různé míře rozpracovanosti. Byly zde úkoly, které byly jasné termíny, do kdy se musí provést legislativní práce, co se musí připravit, s jasnými daty, jako již zmiňované společné vzdělávání. Byly úkoly, které byly programovým prohlášením vlády, na kterých se dlouhodobě pracovalo, i když řekl bych, že většina práce se odehrává teď v posledních měsících, jako například reforma financování regionálního školství. A byly zde některé projekty, když jsme přišli, tak nám v podstatě byly předloženy s tím, že jsou hotové, připravené a stačí jen implementovat a uvést v život. Jeden z takovýchto projektů byl právě tzv. Kariérní systém, kdy zde byl projekt, který připravoval kariérní systém, který předpokládám všichni znáte, ten původní návrh, 4-stupňový kariérní systém, který je založený na nějakém systému atestací. Poté, co daný učitel složí atestaci na 3. stupeň, dostane odměnu 5 000 korun, pokud složí atestaci na 4. kariérní stupeň, dostane odměnu 10 000 korun. V tomto smyslu to také již bylo komunikováno do terénu. Nebo minimálně se to dostalo do tisku a média, jak víme, mají svůj vlastní život a tak to vlastně do toho učitelského terénu se tato informace dostala.
Když jsme přišli, tak jsme se právě toto jsme vlastně měli jakoby na stole. Měli jsme paragrafované znění kariérního systému, poměrně rozsáhlé změny školského zákona. Nicméně zároveň jsme se dozvěděli, že ten původní návrh, tak jak byl koncipován, s těmi odměnami, vlastně narazil u Ministerstva práce sociálních věcí, které u nás má v gesci odměňování a které v podstatě se vyjádřilo, že odměňování, že to je v rozporu s principy odměňování ve veřejné sféře. Že učitel nemůže dostat odměnu 5000 nebo 10000 korun čisto za to, že je atestován, že je lepší učitel, ale že může dostat odměnu pouze za to, že dělá nějaké další činnosti, nějakou jinou další práci. Na to v té době bylo zareagováno tak, že začal vznikat jakýsi hybridní systém. Na jedné straně systém, který byly atestace, ale na druhé straně představa, že odměňování bude takové, že pedagog, který bude atestován na třetí kariérní stupeň nebo na čtvrtý kariérní stupeň, bude mít ten daný stupeň a pokud rozhodne ředitel, že bude vykonávat nějakou činnost ve škole, která, za kterou je specializační příplatek, tak se mu zvýší plat o ten specializační příplatek. Jo, takže je tady vznikl jakýsi hybrid. Zároveň, když jsme si nechali zoponovat odborně ten návrh kariérního systému, tak jsme narazili na to, že jsou zde další některé věci, na které není tak úplně konsenzus a shoda. Například na čtvrtém kariérním stupni, který jistě všichni znáte, který v podstatě znamená, že učitel na čtvrtém kariérním stupni vypracoval především pro systém jako takový, přestože byl zaměstnanec dané školy a tak dále. V takové situaci se byli postaveni před volbu, jak dál, jak postupovat dál. Na to ta volba pro nás byla v určitém smyslu zcela zřejmá. Například v tom, že je nepochybně nutné postupovat dále v tom, aby se zlepšilo odměňování pedagogických pracovníků. A paní ministryně věnovala velkou aktivitu v tom, aby se zlepšily platové podmínky, finance, které jdou na mzdy, a to už zde bylo několikrát zmíněno. Zároveň jsme se rozhodli co nejrychleji implementovat ty prvky, které jsou připravené, na které existuje konsenzus. Jako například zmiňované adaptační období. Proto první práce, které byly zahájeny, byly na to, jak legislativně zakotvit, jak připravit novou školského zákona, která by ošetřovala adaptační období. A zde máte některé ty prvky adaptačního období, na kterých je shoda. Adaptační období, které bude dvouleté, které bude realizovány v rámci nějakého programu, který bude upravovat vyhláška adaptačního období. Zároveň bude zřízen institut uvádějícího učitele, který již dnes na řadě škol existuje, ale je to vlastně neformální funkce, která není placena systémově z rozpočtu ministerstva školství, ale platí si školy, které si to mohou dovolit v rámci svých rozpočtů. A dále bude systém, do toho systému profesního rozvoje budou zapojeny pedagogické fakulty nějakým způsobem. Jsem si zapomněl tu předmínku. Další aspekt, na kterém se začalo intenzivně pracovat, je úprava podpory profesního rozvoje pedagogických pracovníků, DVPP, ve smyslu, který již byl načrtnut tím projektem kariérní systém, nějakým způsobem sledovat, vyhodnocovat kvalitu DVPP, nějakým způsobem ji systematizovat, dále rozšířit spektrum dalšího vzdělávání, které je možné akreditovat, protože dnes je možná akreditovat jenom kurzy nebo e-learningové kurzy, ale takové věci, jako je mentoring a tak dále, akreditovat není možné. Proto uvažovat tímto směrem. U některých oprávněných poskytovatelů DVPP odstranit bariéry, proto aby mohli poskytovat širší spektrum podpory. A dále zavést mechanismus stanovování nějakých státních priorit v oblasti dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Aby jsme měli jednak další vzdělávání pedagogických pracovníků, které je zaměřeno vlastně individuálně na osobní rozvoj, ale také byly určité priority státní v určitých oblastech, které by byly vyhodnoceny, které budou vyhodnoceny za spolupráci České školní inspekce, Národního ústavu pro vzdělávání a budou identifikovány některé priority, na které třeba je zaměřit a do těchto oblastí bude zaměřeno další vzdělávání pedagogických pracovníků. A poslední věc, na které se pracuje intenzivně v současné době, je standard učitele, kdy na jedné straně máme podklad standardu učitele z toho výstupu projektu kariérní systém, máme ale k tomu celou řadu oponentních posudků, názor na to a je snaha dojít k nějakému konsenzuální podobě standardu učitele.
Další věc ale, ke které se teď rozbíhají diskuze, je třetí stupeň kariérního profesního růstu učitelů, který zde zmínil pan docent Janík. A k třetímu stupni profesního rozvoje bych zmínil to, že tím základním východiskem je, že měl být založen na tom, jak kvalitní je pedagog a jak kvalitní je výuka ve třídě. Pokud možno, aby to nebylo založeno na tom, že to bude učitele odvádět ze třídy pryč, aby byl odměňován za věci, které se dějí mimo třídu, ale za věci, které se dějí ve výuce při vyučování. To je takový úvod, který bych jsem řekl já za sebe. A teď bych jsem tedy dal prostor panelu, který zde máme. Vy jste slyšeli ty prezentující, kteří budou součástí panelu, ale dál bych dal prostor teď na tu pětiminutový úvodní slovo panu magistru Miroslavu Řebeckému z EDU. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Já chci zároveň poděkovat, že jsme byli přizvaní v téhle debatě a moc poděkovat paní ministryni a vůbec celému ministerstvu, protože se ta debata vede, že se vede i do přítomnosti nás všech ze škol z terénu. To, co jsme tady slyšeli, tak za nás za EDUEN se domníváme, že podpora profesního rozvoje pedagogických pracovníků určitě ano, standardizovat kvalitu dalšího vzdělávání určitě ano, asi nebudu jediný, kdo tady připomene poměrně nezajímavý vliv na tuhle kvalitu evropských peněz, které to trošku devalují. Jenom bychom tam chtěli poprosit, jestli by to šlo, pokud možno necentralizovat na státní instituce nebo přímo řízené a nechat tam v tom i poměrně velkou míru neziskových organizací, občanských sdružení, které dělají spoustu zásadní práce a jsou hlavní nositeli inovací ve vzdělávání, v tom chvíli v dalším vzdělávání. Standard učitele také určitě ano, tak jak tady prezentoval pan Stají, že má smysl ten, který přijmou učitele, tak to určitě bude mít smysl široce prodebatovat. Je tady nějaký návrh, zmínil jste spoustu oponentních stanovisek, čím více budou debatovat i vyučující, tím lépe to potom vezmou za sebe. Možná za nás si přát, aby obsahoval i určitý etický kodex, abychom už třeba mimo jiné rošli k otázku, jestli facka je nebo není výchovným prostředkem. Takže to je standard učitel. Kariérní systém jako takový, v té naznačené variantě, kde se nám to v tuto chvíli z původních čtyřech, případně ze tří podle oponentního návrhu zredukovalo na dvě, s tím, že se říká, že možná také nebude stupeň třetí, tak jak je to teď navrženo, to jest bude první stupeň, po dvou letech druhý stupeň, v podstatě nárokový, tak tomu bychom neříkali systém a velmi doporučujeme, aby to v této fázi nebylo startováno, aby se počkalo na nějaké další fáze, ať už budou jakékoliv, protože podle nás sázce příliš mnoho. V sázce je to, že které učitelů čeká na nějaký maják, ke kterému můžu směřovat, a ten maják určitě nebude to, že po dvou letech někdo postoupí někam výš povinně. To je v podstatě řešitelné úpravou platových tabulek. Takže tolik asi k tomu celku, co byl prezentován. A pak z těch variant, tak jak to má fungovat, tak nás tam zarazilo nebo zaujalo to, že vlastně má vzniknout funkcionující učitele, na spoustě škol samozřejmě už existují, takže pokud na to budou určeny nějaké prostředky, tak jenom dobře. Nicméně je tam trošku znát ten autorský tým, který byl především z pedagogických fakult. Je tam jakási funkce fakultního tutora, který to bude garantovat. A my si říkáme, kde je ředitel školy, který je tím hlavním garantem pedagogického procesu. Když přijde inspekce do školy, tak nepřijde na fakultního tutora, ale přijde na ředitele a bude se ptát, jak vypadá kvalita na jeho škole. Takže v tomhle tom my shledáváme, že je mnohem lepší ten návrh, který změnil ten původní systém, který zaváděl jakýsi KS3, což by mohli být mentoři, ale generovaní ze škol, nikoliv zvenku na delegovaní zhora. Ono, když dneska si školy, ty, které na to mají buď prostředky z evropských fondů, nebo si je vygenerují v rámci vlastního rozpočtu, když si přijmou nějakého mentora, osloví si ho, tak nejlépe fungují ti mentoři, kteří jsou vygenerováni zevnitř té školy. Trošku hůře, ale stále dobře fungují ti, které se škola může vybrat a pozvat. A velmi se obáváme toho, že pokud si někdo
pozve nebo mu bude pozván někdo z hůry, tak to nebude prostě fungovat. A popravdě řečeno, my v této chvíli nevidíme jako hlavního nositele inovací ve výuce pedagogické fakulty, vidíme v tom spíše ty nevládní organizace. Velmi signifikantní je to, že ty nejúspěšnější organizace, které zmiňují, které opravdu hýbou českou pedagogikou, tak jsou zřízeny buď přímo těmi lidmi nebo kolem lidí, kteří působí na pedagogických fakultách. A přesto to nejde skrze fakulty, ale je to skrze ty organizace, které zkrátka jsou mnohem plní tu roli přímo vůči terénu a jsou v tomhle mnohem dynamičtější, operativnější, pak jsou menší. Takže to je asi ve zkratce za nás. Ještě bych možná zmínil otázku KS4, který původně byl jako pevnou součástí toho původního návrhu, to jest někdo, kdo bude pracovat, jak to bylo zmíněno, pro systém. My se domníváme, že tady jen tu otázku nelze vynechat, rozhodně si nemyslím, že to musí být nezbytně součástí kariérního systému, to je otázka politická, ale je potřeba se vypořádat s tím, kde bude systém generovat určitou excelenci, kdo se nám bude jednou dostávat na pozice, které budou ovlivňující například inspektoři a tak dále. Takže to je za mě. Děkuji. Já bych jenom vyjasnil, já jsem nezmínil, aby nevznikl zmatek. Ty uvádějící učitelé se automaticky překládá, že budou ze škol. A atestaci potom adaptačního období budou mít na starosti ředitelé, uvádějící učitelé a případně zástupci pedagogických fakult ve formě nějakých tutorů. Aby nevznikl ten dojem, že uvádějící učitel bude někdo z pedagogické fakulty. Jenom děkuji. A teď bych dal prostor paní ředitelce Stýbové. Dobré odpoledne, vážená paní ministryně, vážené kolegyně, vážení kolegové, kteří jste vydrželi. Pan kolega Žebecký řadu věcí nakousil, nebo ty, které já jsem chtěla položit, ale jenom na začátek bych velmi ráda zmínila to, že já tady dnes jsem nejenom jako ředitelka školy, ale i za asociaci ředitelů základních škol, že jsme asociaci, která vždycky velmi podporovala a věděla, že kariérní systém, včetně teda standardu učitele, je velmi potřebný. A víme, že je to věc, která posílí, nebo jsme přesvědčeni o tom, že posílí jak učitelovu profesní kariérní cestu, kterou by měla, ale doufám jsem vždycky v to, že bude i jakýmsi ve společnosti, že tomu učiteli získá větší ocenění, že ta jeho pozice bude lépe chápána. Stejně myslím si teda, tak jak tady řekl pan docent Jan, myslím si, že kariérní systém nikdy nemůže vyřešit problém školství obecně. K tomu ani nikdy žádný kariérní systém nesměřoval. A odpustím si, já myslím si, že by to tady mělo zaznít. Nebyla jsem v pracovní skupině, která vytvářela kariérní systém z dílny NIDV, to jenom na začátek. Ale myslím si, že tam pracovala řada lidí z praxe, řada ředitelů škol. Odvedli práci, která je stále velké úsilí a mám pocit, že dnes řada z nich musí mít pocit zbytečné aktivity a zbytečné snahy. To, k čemu chci dospět, je to, že to, co vy jste tady dneska, pane kolego, vysvětlil, mělo zaznít. My vůbec nevysvětlujeme veřejnosti, co se děje. Pan kolega Dobšík to nazval krásně příběhem. Odbory znali ten příběh. Veřejnost ten příběh neznala. Ano, my jsme s paní ministryně slyšeli několikrát, že důvodem k zastavení práce na kariérním systému bylo, že tam málo bylo popsáno práce učitele, že tam ten učitel se nám někdy vytratil, souhlasím. Jo? Já teď nenapadám, a nehledě na to, že ministerstvo má právo na to si s tímto dokumentem, který bude prezentovat jako státní, ho vytvořit tak, jak by chtěli. Ale myslím si, že ta komunikace k nám směrem k veřejnosti měla být, protože určitě se zabrání spekulací, které vznikaly, no zastavili to, protože nejsou peníze. A na portálech různých webových nebo webových portálech učitelé si stěžovali, že kariérní systém bude vlastně jenom pro ředitele, protože ten je bude kontrolovat, ten po nich bude chtít, aby dělali jakýsi plán profesního růstu. A tady musím říct, že jsem zase velmi ráda, že tam zůstal.
protože ač učitelé křičeli, že ne, i když chápu, že v současné době neví, který plán budou dělat dřív, takže je to pro ně velmi složité. Ale myslím si, že ten plán profesního rozvoje tam zůstal, myslím, že tam je i plán profesního rozvoje školy, takže si myslím, že to je krok tím správným směrem, protože s učitel, který ho my chceme, aby byl kvalitní, a pokud je kvalitní učitel, předpokládám, že je i kvalitní výuku, jak to tady dneska několikrát padlo, je ten, který umí plánovat, který umí sebe hodnotit, to, co chce po žácích, má vlastně umět nejdřív on sám. Takže pochopitelně kariérní řád či systém by měl ohodnotit učitele, který na sobě pracuje. Nebojíme se použít jak formativní, tak sumativní hodnocení, protože bez toho se neobejdeme. Bez jakýchsi kritérií hodnotící žádný systém nemůže fungovat. Nebojíme se toho, že budeme mít ve škole jenom pár učitelů, kteří dostanou to finanční ohodnocení. Ta rovnost tady prostě nemůže být. Nikdy v žádném povolání nejsou si všichni rovní. Takže to bylo jenom k tomu, co vlastně bylo a co se připravuje. Já bych osobně měla trošičku problém s adaptačním obdobím, nebo ne problém. Tady trochu byl jinak prezentován, než já jsem třeba četla. Takže se chci spíše zeptat. Předpokládá se, že učitel, který přijde do školy, bude podmíně zaměstnán na 2 roky, bude mu probíhat takzvané adaptační období a pomocí jakési vnější a vnější podpory bude získávat, nebo rozvíjet, dotvářet svoje profesní kompetence v reálné praxi. Vnější ta podpora, tam byla ta otázka pedagogických tutorů, tak já bych se zeptala, kde je vezmeme, jakou budou mít kvalifikaci, nebo jo, jaký bude jejich popis jejich činnosti, a teda kolik jich bude, protože když jsou na fakultě, to něco úplně jiného, když vedou v praxi se studenty, tak ty studenty se okolo něj sestupí a je vyrazí, když teda se budeme bavit o pedagogické praxi, ale takhle on bude vyjíždět do každé místy, kde bude zrovna ten nový učitel. Takže to je první otázka. Pochopitelně jsem předpokládala, že tu vnější podporu bude dělat uvádějící učitel. Jsem ráda, že se o něm uvažuje tak, jak je. A na našich školách většinou opravdu velmi dobře funguje, ale je tam změny i ředitel školy. Takže i to já kvítuju. A pak jsem se chtěla zeptat. Nebo já jsem měla pocit z toho, když my budeme dotvářet toho učitele, který už absolvoval vysokoškolské studium, je teda magister, a my budeme tu jeho profesi vlastně za ty 2 roky dokončovat. Neublíží to pohledu na pedagogické fakultě nebo na fakultě vzdělávající učitele? Jako normální člověk si řekne, oni to neumí za těch 5 let a my 2 roky ještě budeme něco dělat. A bude to dělat vlastně zase ta praxe, kterou občas tak jako jsme nebo nelíbí se nám, co praxe vymýšlí. A tady zaznělo slovo strukturované studium. Já opravdu si velmi vážím práce, teď se bavím o pedagogických fakultách, že s tím jsme nejvíc ve styku. Ale jestli si řada z vás vzpomene na konferenci Učitel 2021, kde se o strukturovaném vzdělávání budoucích učitelů hodně mluvilo. Od té doby se nestalo vůbec nic. My tady sice máme možná naplánováno, jak budeme ty učitele, kteří k nám na ty fakulty půjdou a budou chtít učiteli. A tak jak já mám informace, tak tam nejsou velký fronty před těmi pedagogickými fakultami. A učitel nemůže být bakalář. K čemu máme strukturované vzdělávání učitelů? Já chápu, že se to fakultám líbí, protože, nebo takhle líbí, nelíbí, ale je to asi taková ta finanční nutnost, tak mi to aspoň kdysi bylo vysvětleno. Mám 5 minut. Děkuji za pozornost. A jí poprosil pana ředitele Zajíčka. Vážená paní ministryně, vážené dámy, vážení pánové. Kariérní systém je termín, který diskutujeme už hodně dlouhou dobu. V minulosti vznikal v rámci individuálního projektu národního, o tom se tady hodně hovořilo,
A když byl letos v lednu představen na závěrečné konferenci projektu, tak si myslím, že vzbudil poměrně velké očekávání. Možná jsme byli trošku zklamáni z toho, že v rámci kariéry učitele se taky nehovořilo o kariérním systému ředitelů škol, protože to jsou, myslím si, dva systémy, které by měly vznikat prakticky trochu v ruce, tak abychom to pochopili opravdu komplexně. Ale protože tomu nedošlo, učila si dál, je to spíš časová finanční z minulých období, takže to tady diskutovat docela určitě nechci. Já si myslím, že kariérní systém z pohledu ředitele školy je fantastický nástroj na personální práci. Sice je pravda, že v některých aspektech může být trošku administrativně náročný, ale na druhou stranu dával by nám skvělý prostředek k tomu, jak motivovat naše učitele k tomu, aby na sobě opravdu dále pracovali. Já jsem si vědom toho, že v zákoně o pedagogických pracovnicích je stanovená zákonná povinnost, že učitele se musí dále vzdělávat. Ale je tady spousta ředitelů školy, když se podíváte do svých zborů a uděláte si bilanci, tak máte učitele, kteří na sebe pracují a dělají to rádi a nemusíte k tomu vůbec nutit. Pak jsou učitelé, které k tomu nějakým způsobem dokážete dotlačit, no potom jsou takový učitelé, s kterými toho tedy příliš nenaděláte. Samozřejmě můžete říct, no tak ředitel má určité pravomoci, může ty učitele ohodnotit finančně za to, co dělají nebo nedělají, ale já se ptám, kdo by potom v té škole bude učit, když budu schánět odborníky na některé speciální předměty. A tam je to docela problém. Když se zamyslíme nad rolí motivační, určitě víme, jaké jsou platové poměry ve školství. Je tu patrná velká snaha o to, aby se zlepšili, protože je pravda, že když se podíváte na průměrný plat vysokoškoláka, který je zaměstnán mimo sektor školství a ve škole, tak zjistíte, že v některých regionech je to víceméně srovnatelné. Ovšem, když se podíváte třeba například zrovna hlavního města Prahy, tak tam jsme hluboce pod průměrem. Nedávno je to tak týden dva v Učitelských novinách, tomu šel docela hezký článek, takže se na to určitě podívejte, je to velice inspirativní. A za těchto podmínek potřebujeme získat do škol odborníky, kteří v těch školách budou učit. Ptám se, jakým způsobem dokážeme motivovat, když ne finančně. Já vím, že vnitřní motivace je fantastická věc. Když se podívám na svůj pedagogický sbor, tak většina z těch učitelů jsou nadšenci, kteří to dělají rádi. Nedělají to pro peníze, samozřejmě bez to nejde, ale dělají to za třením a schutí. Ale pokud vytvoříme kariérní systém, který navíc dokáže zohlednit finanční motivaci, tak určitě to bude jenom dobře. Samozřejmě ty důvody, proč to bude bylo možné přistoupit tady pan Pavlík už řekl, že já nebudu znovu opakovat. Chápu, proč k tomu tak došlo a teď je víceméně na paní ministryni, aby zvážila, jaké možnosti jsou do budoucna, protože pokud budeme chtít vytvořit třístupňový kariérní systém, tak se nějaká cesta bude muset najít. Bude se muset najít politická vůle, politická shoda, aby k tomu reálně došlo. Co se týče adaptačního období, já si myslím, že ty dva roky jsou docela dobrá doba. Neříkám, že učitelé, kteří přicházejí z fakult, jsou nevzdělaní, určitě jsou vzdělaní, skvěle mají státnice, jsou připraveni, ale jsou připraveni v teoretickém prostředí fakult a život ve školách je přece jenom trošku jiný. Takže ty dva roky jsou opravdu dobré na to, aby se ukázalo, jestli ten člověk opravdu bude schopný učit, jestli je to pro něj to pravé ořechové, jak se říká, samozřejmě s pomocí zavádějícího učitele perfektní. Představa toho, že hodím absolventa fakulty do bude a řeknu mu teď plát a dělej si sloučinou, co umíš, to je úplně šílená. Ale tohle je návrh řešení. To je návrh řešení pracovní poměr na dva roky. Ano, je to velice rozumné, po dvou letech se uvidí, proběhne atestace. Co se týče složení atestační komise, ředitel školy, uvádějící učitel výborně, tím předtím by asi nemusel být nutně pouze člověk z fakulty, mohl by to být i odborník z praxe, poté u některých předmětů, u některých speciálních aprobací by to mohlo být velmi smysluplné a já bych ten systém nerad uzavíral pouze do té akademické oblasti, protože to nepovažuji za úplně nejlepší možnou variantu. Při vším úctě k pedagogickým fakultám, myslím si, v některých oblastech jsou naprosto skvělé, ale když půjde třeba o odborné předměty, tam bych raději přednostnil někomu, kdo je odborníkem spíš na ten předmět, než na všechny didaktiky, tedy spíš tomu odborníkovi, na tu specializaci, než na tu pedagogiku. Co se týče dalších důležitých věcí, které mě trošku v kariérním systému chybí, to jsou učitelé postavení mimo kariérní systém. To jsou právě ti učitelé odborných předmětů, které potřebujeme na odborných školách, bez kterých to nemůžeme dělat. Lidi, kteří přicházejí z praxe, samozřejmě ano, je tu zákon o pedagogických pracovnících, který říká,
pokud nastoupí do školy, musí si doplnit pedagogické minimum. Ano, ale existuje možnost, že bude učit na zkrácený úvazek, kde tahle ta povinnost není. A teď se podívejte na člověka, který odchází z té průmyslové odborné sféry, jaký měl plat na původní pracovišti. Já ho přijmu do školy a budu teď po něm chtít, aby si ještě doplnil pedagogické vzdělání, pokud budu chtít zaměstnat, ale je to legitimní. Ale jak já ho potom zaplatím a jak já ho ohodnotím. Na odborných školách jsme teď v situaci, kdy nám spousta starších učitelů odchází do penze a nemáme za ně adekvátní náhrady. Prostě nejsou. Nejsou strojaři, elektroinženýři, chemici, technologové, to jsou prostě profese, které nevzniknou na pedagogické fakultě. A já ty lidi potřebuji nějakým způsobem zaplatit a musím jim umožnit také nějaký profesní růst. A na to se trošku při přípravě kariérního systému v tom projektu, neříkám pozapomnělo, ale nedostalo se již na to. A tím se určitě zabývat musíme také. Takže obecně říkám, podporujeme kariérní systém, funkční kariérní systém, motivační kariérní systém, který nám ve školách pomůže. Neměřil jsem minuty, ale myslím, že to důležité jsem měl. Děkuju moc. Já bych tak stejně jako předtím dal prostor jednotlivým panelistům, aby zareagovali v první fázi jeden na druhého, pokud máte nějakou reakci, něco, co vás na tom zaujalo, co byste, čemu byste se chtěli věnovat, nějakým způsobem dovysvět. Já jsem jenom chtěla reagovat na pana Řebeckýho, že tam nabízal, aby jsme jako jednu z institucí, kterou velmi užil při další vzdělávání, nezapomněla nevládní organizace. Nezapomněli. Ale ne jako upřednost, já si myslím, že tam potom už je to o tom jako nabídka, že už tam ta škola by opravdu měla mít tu právní subjektivitu a sama si řídit, kterou organizaci pochopitelně certifikovaný vzdělávatel by to měl být. Takže to jenom jsem chtěla, aby poslední poznámka, že pokud ten kariérní systém nebude mít přístupně, tak nehovořme o systému. To není nic. Já jsem to přesně tak myslel, jako samozřejmě zachová škola možnost volby. Já bych chtěla reagovat na komentáře pana Řebeckého, paní Stýmové, adresované pedagogickým fakultám. Jestli jste postřehli, že sám jsem v tom svém vstupu byl poměrně kritický nebo sebekritický, protože zde vlastně ty fakulty zastupujeme s paní děkankou Vildovou, která se dnes omlouvá. Já bych chtěl k tomu říci asi tolik. Domnívám se, že ty fakulty se vlastně v poslední době i mění a možná jako k lepšímu ve smyslu, který by lépe šel dohromady s tím, co kariérní systém bude předjímat a situaci na školách, která bude nastávat. Jestliže se bavíme o kariérním systému jako o systémovém řešení na státní úrovni, tak je to na zvažování o tom, který aktér v systému se může na státní úrovni také pohybovat. Myslím si, že to budou spíše ty fakulty, se kterými se takto dá prostě ten vztah kultivovat. A že mohou potom být jakýmsi hráčem, který by byl jako lépe vyprofilovaný, který by svoji úlohu časem mohl být dobře zvládat, potom co by si v rámci třeba určité pilotáže nebo implementace vyzkoušel, jestli ty kapacity jsou dostatečné, jestli ty lidé z těch fakult mohou a chtějí do těchto nových rolí vstupovat. Tak to byl komentář na okraj role fakult v systému. A druhý komentář na téma, jestli jsme na fakultách šťastní z strukturovaného studia učitelství. No já se obávám, že většina lidí na fakultách připravujících učitele spíše na fakultách pedagogických s tím systémem příliš šťastná není. A po několika letech jeho existence se i názor na strukturování studia učitelství přehodnocuje. Očekávané změny systému akreditování bude se patrně více směřovat pro profilaci na studijní obory akademické a studijní obory profesní. Takže i toto si myslím, že bude impulzem pro to, aby se na těch fakultách ta situace zlepšovala v tom smyslu, že by se lépe orientovali na přípravu na tu profesi a že by měli větší tendenci přehodnocovat některé ty umělé struktury bakalářského a navazujícího magisterského studia, které jsou extrémní někdy v tom smyslu,
že bakalářský stupeň neobsahuje žádnou pedagogiku, žádnou psychologii, žádnou formu genetiku. V tomto případě si myslím, že ta kritika je prostě oprávněná, kterou jste tady přednesli. Ale z druhé strany si nemyslím, že věc se má prezentovat tak, že bude adaptační období tou příležitostí pro to dovytvoření nebo završení výchovy nebo přípravy toho učitele. Zkrátka to je jiná životní etapa, to je etapa v jiné profesní situaci, v jiném prostoru, už prostoru reálné praxe. A je takto chápána v rámci indukcí nebo referendariátu v Německu. A myslím si, že je to otázka té koncepce, kterou, do které by vlastně, do které by to mělo směřovat s vymezením potom i role těch lidí z těch fakult. Přičem samozřejmě platí to, co zpřesnil pan kolega Pavlí, že pokud je adaptační období, tak je to prioritně rukou ředitele a vládícího učitele, i jakožto interního mentora školního. Zatímco ten člověk z fakulty je tam externistou, který dle volby učitele nebo školy je oslovován, nebo je oslovován někdo jiný. Já bych asi také využil na té příležitosti, že stojím toho pultíku s tím mikrofonem. Jenom já nejsem z pedagogické fakulty, když byla ta otázka na to, nakolik utrpí prestiž pedagogických fakult a tak dále, tak mě to zaujalo, protože my se s podobnou otázkou vyrovnáváme na jiných fakultách, od zaměstnavatelů, od svazu průmyslu a tak dále, nám vždycky říkají, vy nám ty lidi posíláte nehotové, my je pak musíme dál dovzdělávat. Ono tady, to je, podle mě to je docela podobná situace. Jo, tady pedagogické fakulty, stejně jako kterékoliv jiné vysoké školy, ty studenty vyprodukují v nějaké podobě, kdy dávají určité vzdělání, ale potom každá ta firma, a v tomto případě i školy, by měli nějakým způsobem je uvést do té profese a nějak dále na nich pracovat. Tak to aspoň chápu já. Proto v tom nevidím žádný problém s prestiží pedagogických fakult. Naopak tady vidím, že vlastně trošku mi v tom zaznívalo jako to, co slýchám od svazu průmyslu. Na co vždycky se, či čemu se vždycky vymezujeme ve smyslu jako ne, to už je vaše odpovědnost. Jo, svým způsobem. Jenom abyste viděli, jak o tom uvažujeme na vysokých školách obecně, o těch námitkách. A nikdy to nebereme nějak jako úkorně, že to nějak reflektuje na nás. Já bych dal slovo panu profesoru Štechovi, že už ho tady máme, protože původně v tom panelu měla se paní děkanka Vildová, ta bohužel se musela omluvit. Nicméně, když tady máme pana profesora, prvního náměstka, tak mu dám slovo, aby také zareagoval. Jenom určitě nezneužiju dlouze, jenom komentář k tomu posledním. Já jsem se zabýval v profesí učitele asi 15 let a dělal různé, sledoval nejenom ve světě, ale i u nás, ale tam já chci říct jednu věc, všimněte si, když se mluví o tom, kdo je vlastně úplně připraven. Připraven je někdo, kdo je třeba, já nevím, počišťovačem ulic, anebo úplně jakoby opravdu zaučeným pracovníkem, který může jít hned z toho zaučení tu práci vykonávat. Každý, kdo má trošku vyšší vzdělání a kdo směřuje k tomu, co označujeme jako profese, tak je vlastně stále méně připraven z toho pregradovaného vzdělání. Já jsem vděčný za to 5+2, co tady padlo. Všimněte si, doktoři, lékaři, medicíni studují 6 let. A pak ještě dalších 5 let nemůžou sami. Slyšeli jste někdy, že by někdo řekl, co to je za kvalitu lékařský fakult? 6 let tam sedějí a ještě 5 let musíme čekat, než jdou sami operovat. Jako bez dohledu. Nikdo to neřekl. Jo? Když by to bylo tak, že by byl učitel, představte si analogickou situaci. Učitel studuje 5 let na magistrát a pak sám úplně odpovědně fakt 5 let nemůže naplánovat vánočnou výuku a být v té třídě úplně bez dohledu. Jo, primář, sekundář, další, jak bychom se na to dívali. Ale to je, prosím vás, ideál profese, ke kterému učitelství směřovalo zhruba 40 poválečných let. To je doba, která se nazývá fascinace profesem. No, nyní jsme vybojovali něco, máme v Česku, jsme byli pioníři, buďme na to pyšní, byl Quebec v Kanadě a Československo, tenkrát tedy socialistické, které mělo univerzitní plnohodnotnou přípravu učitelů. Nebylo to nikde ve světě. Klopotně se k tomu dostávají. USA v roce 2000, Darling Hammondová dělala studii v 50 amerických státech, aby došla k závěru, že fakt aspoň bakalář. Že ty, co jsou odkučený těma 8-týdennýma kurzama, to není ideál pro učitele. A my teďka jako směřujeme k něčemu, čeho si málo vážíme. Máme bakalář. Pak jako samozřejmě klasický útok nebo kritika pedagogických fakult, tak jako jasně,
jo? Ale my musíme tyhle věci zlepšovat v těch fakultách, ale taky hlídat. A uvědomovat si, hlídat vlastně to, že třeba tady jádrem dneska už přeci není vůbec pregraduální vzdělávání. Jádrem souboje o profesionalitu je právě další vzdělávání pedagogických pracovníků. A je tam právě ten profesní, o kterém tady mluvíme. To je to, co bude rozhodovat o té kvalitě a o uznání ve společnosti. A potom ještě tam je jiná věc, které se nemluví. Jako učitel na prvním stupni, na druhém a třetím je něco jiného. A my musíme vědět, že jako klíčový se ty učitele zajímá, podle mě teda, je můj jenom letme, já chodím dost s učitelem a komunikuju, je to moc nezajímá teda, ten kariérní, upřímně řečeno. Kdyby se přidalo hodně víc peněz ještě, a kdyby se řeklo, že mohou saturovat svoji profesní identitu, abych tak řekl, to znamená, že budou mít v tom svém oboru to vzdělání, to je to, ono by jim to stačilo, ale potřebuje. Ale to víme všichni. Ale tam jde o to, že učitel prvního stupně je někdo jiný než učitel druhého stupně, než učitel střední školy a teda. Čili to, co nás čeká, zdánlivě jenom DVPP a propracovat třeba, to bude nesmírně náročný. Co když si dělali výzkum jenom končit a měl metafora učitele prvního stupně byl pastýř, metafora učitele druhého stupně byl misionář, protože ani každý potřebuje něco jiného. Pastýř potřebuje něco jiného. Jeho základní psychologické dilema je formuji, ale mám strašnou obavu z deformování. Celou dobu. Jeho klíčový dilema učitele prvního stupně je, víc jsou to ta robátka, já je tvaruju pro celý život. Jako tak mě dejte nějak, a proto jdou víc na ty psychologické kurzy, proto je víc zajímají tyhle ty věci. Zatímco misionář, jo, jako osciluje mezi tím, jako, tak, jako já bych radši chodil na ten dějepis, jo, protože on ten černý, to je zajímavý. Kurzy, teda, ale přece jenom dají mě nutit, jako, tak jim to mám předat. No. Oči mdle, musím to, a to mám předat každý muž. Tak jako, no, ale to je pro každý stupeň je to něco jiného, čili ten úkol není triviální, kdybychom řešili jeden jediný posun o jeden kariérní. Pardon, já se zase vždycky rozkecám. Já myslím, že to jistě není na škodu. Já bych teď přišel k těm otázkám, které jsem dostal, které přišly, a budu je distribuovat podle toho, zeptám se, kdo chce odpovědět, ale některé jsou zacílené. Takže první je docela na mě, a to je, proč se, pane Pavlíku, vyhýbáte pojmu kariérní systém a mluvíte pouze o profesním rozvoji, co se tady tvoří. To bych vysvětlil, pro mě kariérní systém je celý systém dalšího rozvoje postupu pedagogických pracovníků. Kariérní systém podle mě má několik různých cest.